Dámy a pánové, vítejte u dalších videovýpisků z dějepisu. Tentokrát zavítáme do středověké Anglie. A začneme hned po začátku našeho letopočtu. Stejně jako do většiny Evropy, i do Británie se dostali římané. Založili tu pár osad a podél hranic postavili hradbu známou jako Hadrianův val. Na začátku 5. století, když už se jejich říše začínala pomalu hroutit, se římané z Anglie stáhli a převahu získali kmeny Piktů, Skotů a Keltů. Během stěhování národů se sem pak přistěhovali ještě germánští Anglové, Sasové a Jutové, postupně vytlačili Kelty na západ do dnešního Walesu a založili si tu sedm království. Na konci 6. století papež poslal do Británie měchy, kterým se rychle podařilo obrátit kentského krále na křesťanství a za pár let se jeden z těch měchů stal prvním arcibiskupem v Canterbury. O 200 let později se v Anglii poprvé vylodili Dánové, kteří ale nepřipluli z Dánska, nýbrž z Norska. Dánové bylo totiž jedno z tehdejších označení pro vikingy z různých částí Skandinávie. Nejdřív jenom rabovali místní kláštery. Přijeli, nakradli, co se jim líbilo a zase odjeli. Nakonec se jim ale na britských ostrovech zalíbilo natolik, že se tu část z nich usadila a po několika letech válčení s místními krály dobili docela velkou část jejich území. Anglická království se samozřejmě snažila bránit. Největší vliv mělo království Vesex a tak anglosasy do bojů vedli hlavně vesekští králové. Mezi nimi i Alfred zvaný Veliký, který byl až pátým synem, takže původně s králováním moc nepočítal. Byl vzdělaný, podporoval všechny možné druhy umění a překlady do angličtiny, vymyslel první anglické zákony a nechal vytvořit anglosaskou kroniku, která vypráví události až do 12. století. Nepovedlo se mu sice vikingy vyhnat, ale aspoň zastavit. Několikrát je porazil, třeba u Edingtonu, a dohodl se s nimi na rozdělení území. Tomu vikingskému na východě se říkalo Danelaw a anglosaská království na západě se postupně spojila do jednoho anglického království. Dánové si ale za udržení míru účtovali čím dál tím vyšší poplatky, Až královi Ethelredovi II. došla trpělivost a pokusil se všechny vikingy na anglickém území vyvraždit. Ze Skandinávie ale připluly posily a jejich pomsta byla krutá. Anglické království dobily a Ethelred musel utéct do Normandie, kterou už o několik let dříve ovládli zase jiní vikingové zvaní Normané. Chvíli tedy Anglie patřila k takzvané Severské říši vikinga Knuta Velikého, ale jeho syn neměl manželku ani děti a tak jako nástupce určil Ethelredova syna Eduarda III., čím se anglická koruna vrátila zpátky anglosasům. Eduard si za svou zbožnost vysloužil přízvisko vyznavač. Přelomový byl rok 1066, kdy král Eduard zemřel a začaly spory o nástupnictví. Na trůn chtěl jednak Harold II., z rodiny mocného vévody z Vesexu, ale taky normandský vévoda Vilém, ten totiž tvrdil, že ještě než se Eduard vrátil z exilu z Normandie do Anglie, slíbil anglickou korunu právě Vilémovi. Kromě těchto dvou si na trůn dělali zálusky ještě dánský král Sven a norský král Haralds A, ale toho Haralds O poměrně rychle vyřadil ze hry. Rozhodovalo se tedy mezi Haroldem z O a Vilémem z Normandie, no a ti se střetli roku 1066 v bitvě u Hastings. V ní údajně dostal Harold šípem do oka, takže zvítězil Vilém. Tahle bitva i následná invaze Normanů do Anglie jsou vyšité na tapiserii z Bayo, která má na délku skoro 70 metrů. Novému králi Vilémovi se začalo přezdívat dobyvatel, veškerou anglickou půru si oficiálně zabavil pro sebe a svým normandským šlechticům ji jen propůjčoval. K tomuhle systému se říká feudalismus, a ve středověké Evropě to bylo hodně populární. Jednoduše jde o to, že král vlastní půdu, kterou půjčuje svým takzvaným vazalům za to, že se mu oni starají, odvádí mu z ní nějaké daně a vojensky ho chrání. Tihle vazalové můžou půdu klidně propůjčovat dál, takže je z toho taková pyramida z několika společenských vrstev. Od krále přes šlechtu a rytíře až po rolníky. Kromě zavedení feudalismu si nechal vilem dobyvatel všechny své pozemky a obyvatele sepsat do jednoho velkého spisu zvaného Doomsday Book. S příchodem Normanů se do Anglie dostal taky nový jazyk. Původní obyvatelé mezi sebou samozřejmě dál mluvili anglosasky, ale normanští šlechtici používali francouzštinu. Postupem času tyhle dva jazyky splynuly do tzv. střední angličtiny, ale přesto jsou oba vidět i v dnešní moderní angličtině třeba v názvech zvířat a jejich masa. O zvířata se starali obyčejní lidé anglosaského původu, ale maso se pak dostalo na stůl normandské šlechtě a ta používala francouzská slovíčka. Takže zatímco v češtině máme kuře a kuřecí, nebo vepř a vepřové, v angličtině jsou mezi těmihle slovy rozdíly. Praseti se říká pig, ale vepřovému pork, krávě kau, ale hovězímu beef. Ale dost bylo lingvistiky, Zpátky k historii. Po Vilému dobyvateli nastoupil na anglický trůn jeho syn Vilém II. Ryšavý a po něm se o trůn přetahovali jeho dva bratři, Robert a Jindřich. Robert byl starší a po otci zdědil Normandii, ale zrovna v době Vilémovy smrti bojoval na první křížové výpravě, takže se vlády nad Anglií ujal Jindřich a svého bratra Roberta po návratu až do smrti věznil. O svého jediného manželského syna Jindřich přišel a tak se ještě na smrtelné posteli pokoušel jako následnici prosadit svou dceru Matildu. Angličtí velmoži ale měli problém s jejím manželem a podporovali spíše jeho bratrance Štěpána z Bloa. Tyhle spory vyvolali několikaletou letou občanskou válku, ale nakonec se Matilda se Štěpánem dohodli aspoň na tom, že příštím králem bude Matildin syn Jindřich II. z rodu Plantaženetů. Tomu se podařilo ovládnout část Irska, částečně i Skotsko a kus Francie, ale na druhou stranu pěkně rozvířil vztahy s francouzským králem Ludvíkem, protože mu odloudil ženu Eleonoru a Kvitánskou. Hlavně ale musel řešit problémy s takzvanou investiturou. Šlo o to, jestli bude církevní hodnostáře, jako třeba biskupy, dosazovat papež a nebo svěřští panovníci. Náš Jindřich Plantaženet chtěl upevnit svojí moc tím, že jako arcibiskupa z Canterbury jmenoval svého kamaráda Tomase Becketa, tento ale začal brát trochu moc vážně a brzy se obrátil proti Jindřichovi. Neschodli se třeba na tom, jestli je spravedlivé, že církevní soudy dávají duchovním mnohem mírnější tresty, než jaké dostávají ostatní zločinci. Jindřich chtěl tohle vyřešit tzv. klárendonskou konstitucí, která omezila církevní soudy i vliv papeže a taky dovolila krále zapojit se do volby opatů a biskupů. Nakonec nějací rytíři Beketa zavraždili v kostele v Canterbury, a dodnes se moc neví, jestli to nebylo na králu v pokyn. Beke se každopádně stal mučedníkem a zanedlouho i svatým. Po Jindřichově smrti převzal králování Richard zvaný Lví srdce, který odjel na třetí křížovou výpravu a vládu dočasně svěřil svému bratrovi Janu Bezemkovi. Ten si ale na trůn až moc zvyknul a tak se Richard radši vypravil zpátky do Anglie. Cestou ovšem padl do zétí Leopolda Rakouského, který ho vypustil až za tučné výkupné. Nakonec se Richard na trůn vrátil, dobil zpátky několik normandských hradů, o které Jan přišel, ale při obléhání jednoho z nich dostal šípem do páteře a za pár dní zemřel. Na trůn znovu nastoupil Jan a podařilo se mu znepřátelit si jak církev, tak i šlechtu, protože od nich chtěl nesmyslně vysoké daně. V roku 1215 ho šlechtici donutili podepsat dokument Magna Charta Libertatum, podle kterého král ztratil některé pravomoci. Odteď třeba nemohl jen tak bezdůvodně zabavovat majetek nebo zavádět nové daně. O rok později Jan Bezemek podlehl úplavici. Dalším králem byl Jindřich III., který tak trochu z donucení založil anglický parlament, čímž omezování královy moci pokračovalo. Zpočátku měl parlament především schvalovat státní výdaje, ale později začal taky vymýšlet zákony a potvrzovat daně. Ve 14. století se rozdělil na dvě komory. Šlechtice do horní komory parlamentu si vybíral král, ale rytíře a měšťany do dolní komory si mohli angličané volit. Každý nový zákon nebo daň pak museli schválit obě dvě komory. Anglický král už si zkrátka nemohl dělat, co se mu zachce. Pak přišli na řadu Eduardi první, druhý a třetí, kterým se dařilo trochu víc, ale tím bychom to už zakončili protože přichází na řadu stoletá válka s Francií a k té máme celé samostatné video. Odkaz vlevo nahoře. Moc děkujeme našim příznivcům na Patreonu, všem, kteří nám přispěli tlačítkem díky tady pod videem a taky vám všem, co nás sledujete a odebíráte. Mějte se krásně a zatím čau čau.